Čím víc nožů Outdoor Edge jsem měl v ruce, tím víc týhletý firmě fandím. Dělají velice krásný a kvalitní nože. Tohle je zrovna taková lovecká dvojkombinace, podobná třeba revolveru od Sogu. Krásný cvaknutí. To vás ubezpečí o tom, že ta čepel překlopená, je dobře zajištěná, nemusíte se potom bát o ruce. Tohle je stahováček. Skoro bych byl radši, kdyby tam byla pilka, ale ve firmě Outdoor Edge usoudili, že ten stahovák bude asi lepší. Sok bohužel přestal dělat tu japonskou verzi, dělá jenom tu čínskou, která vás žádným takovýmhle příjemným cvaknutím nepřesvědčí. Velice pohodlná rukojeť. Pouzdro je takový, skoro bych řekl, fínkový. Opravdu ve tvaru tradičních laponských pouzder.